chyba, a ja sobie miała wyjść, a to jest rzecz. Jdeme sem tady, to vypadá mě prý, já se rozběhnu, jo? Vždycky se upadá nějaký vyvýšený ten. Pozor, pozor. No ty pojď. Dobrý, ještě jednou zkus, však v klidu. Pozor, ať nekopneš, Máju. Chudák Máju, to stáš tě po hlavě. Musím víc odrazit. Musíš se pořádně odrazit. Neboj. Pořádně se odraz. Pořádně, když vidím to rohlo, ahoj se odraz. No, tačko, já ti pomáhám aj tím mobilem. Ale tak pak na rovince asi radši. To nevadí. Já mám 70. Ty jo, dívej, já už jsem na koničkovi. No, že jsi tam dobrý. Majo. Doufám, že se nespovaší. Ještě nás musí někdo odvést domů. Počkej, domy.